Strana 7, cvičení 3, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo obsahuje přesně 9 stovek. Takže to si představím, jako kdybych 9x tam dal bankovku 100 korunovou, takže 9 stovek je 900. 10 stovek. 10 100 korunových bankovek. No, to je 1000. Násobíme 10, přidáváme 0. 19 stovek, takže zase tady násobíme stem, dvě nuly k tomu, takže to je 1900. 27 stovek, 27 stovek, 27 100 korun. Takže to je 2700. A teďka pozor. 36 stovek, takže 36. Já to napíšu sem, krát 100 a ještě k tomu 4 desítky. 3600 a ještě 40. K tomu 3640. Tak 28 tisíců, takže pozor, to je 28 tisíci korunových bankovek plus. 3 desítky, 3 x 10, takže 28, to je 28 a ještě k tomu 30, tak pozor, ať to napíšu dobře. 28 tisíc 30. Tak, a já jsem tady ukázal, jak by se to dalo dělat, no a vy si zkuste poradit s tím druhým sloupečkem. Na chvíli si přerušte video a dopište to na papír. Tak, počítali jste opravdu poctivě. Takže 36 tisíců je 36 tisíc, a k tomu ještě pouze pět jednotek, takže 36 tisíc 5. Ano. Tak a já ukážu to slibované řešení. Překontroluji to po sobě. A tady 46 tisíc, vidíte, pět jednotek. 4 desetitisíce, takže 4 desetitisícové cihličky, to je 40 tisíc, ale pozor, 12 tisíců, takže to dám dohromady, dá 52 tisíc, tohle to už je trošku, no, 5 tisíc a 1900, tak to je 6900, 8 tisíc a 1200, 9200 a tady... 10, 10 tisíců, to je 100 tisíc a dvě k tomu. Tak měli jste to dobře, no bezvadný.